den, vítejte u mého stručného komentáře některých událostí posledních dní. Dnes s třetím dílem předvolebního okénka. Před týdnem v New Yorku skončila platnost zákona, který stanovoval promlčací lhůtu u zneužívání dětí. Tím bylo promlčení zrušeno. Existují tři prominentní žaloby, jejichž projednání se tím obnoví. Jedním z obžalovaných je Bob Dylan, který měl v roce 1965 zneužít tehdy 12-letou dívku. Pokud se tak stalo, je to odporné. Ale proč to někdo tahá na světlo po 56 letech? Obávám se, že nezletilá babička potřebuje mimořádný příspěvek na penzi. Západ se stáhl z Afghánistánu a Taliban přebírá moc nad zemí. Pro někoho překvapení, pro jiného očekávaná událost. Z Afghánistánu prchají nejen cizinci, ale i Afgánci, kteří západním zemím napomáhali. Příští týden se na toto téma sejde mimořádně summit G7. Bylo toho o Afghánistánu napsáno mnoho a zřejmě si nikdo nechce nechat poučit historií. Jen doufám, že není hlavním cílem vyvolat novou uprchlickou krizi. Dobrá zpráva je, že se zvyšuje počet zemí, které odmítají přijímat afgánské uprchlíky. Na mnoha hranicích rostou zátarasy a zdi. V této souvislosti němečtí zelení se obuli do vlády Angely Merkel, že v Afghánistánu jednala nezodpovědně. Pokud je pravda, jak jsem zaslechl, že zatímco jiné země stahovaly své lidi z Afghánistánu, tak německá kancléřka se věnovala kultuře, ministerstvo zahraničí hasičské slavnosti a ministryně obrany pekla koláčky. Pak by to byla kritika více než oprávněná. Česká vláda schválila, že se děti na začátku školního roku otestují na koronavirus, a to 1., 6. a 9. září. Pokud se nenechají testovat, budou muset po celou dobu nosit ochranu dýchacích cest, nebudou smět cvičit a zpívat. Povinnost nosit roušky bude ve společných prostorách školy. Tak schválně, jak dlouho to opatření vydrží. Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová byla u stolu v hospodě s více než 10 lidmi. Přitom podle vládního nařízení jich u jednoho stolu může být maximálně 6. V zápalu debaty prý zapomněla počítat lidi a navíc zmeškala jednání vlády. Člověk by řekl, že paní ministryně snad neumí do 5 počítat. A já se ptám, je to jen další projev arogance moci nebo tah ke zviditelnění se před volbami? V sobotu jsme si připomněli 53. výročí sovětské okupace Československa. Dne, kdy socialismus ukázal svou pravou tvář. Pětní akce konal před budovou Českého rozhlasu, kde promluvil místopředseda sněmovny Vojtěch Pikal, Piráti, a vicepremiérka Alena Schillerová, nestranička dominovaná za ANO. Akce se zúčastnilo několik poslanců a senátorka Miroslava Němcová, která se obulala do komunistů. Vzpomínkové akce se konaly i jinde po republice, třeba v Plzni se zúčastnilo tolik lidí, že by bylo lze na prstech spočítat. Nemohu se zbavit dojmu, že jiné akce, třeba Karlovarský filmový festival, tuto vzpomínku zcela zastínily. V Přerově třeba premiér Babiš pořádal předvolební meeting s podpisovkou. Několik odpůrců narušilo akci svým protibabišovskými transparenty a slovy odporu. Ochranka a Babišovi příznivci vytlačili protestující dále od stánku, kde Andrej Babiš zcela v klidu podepisoval knihu dál. A teď třetí díl předvolebního okénka. K říjnovým volbám do poslanecké sněmovny se přihlásilo 22 uskupení. Máme 7 týdnů do voleb. Minulý týden jsem sdělil svůj názor na druhých 5 uskupení a dnes se podívám na další 3. Pravý blok aneb Cibulka.net ještě nezveřejnil program. Na jeho stránkách jsou 6 let staré informace. Očividně se slíží v systému švýcarské demokracie bez ohledu na reálnou situaci České republiky. Aliance pro budoucnost je uskupení, jehož plakáty občas vídám a zřejmě má ambice sáhnout si minimálně na státní dotace za volební výsledek. Volební program má poměrně obsáhlý.
Zdravotnictví. Zde bych uvedl důraz zejména na prevenci, možnost vybrat si nadstandardní léčbu s doplatkem či solidaritu s nadstandardní léčbou dětských pacientů. Daně nezvyšovat, ale postupně snižovat. Vyšší transparentnost daňového systému. Stát a rozpočet. Konec zadlužování, zeštíhlení státního aparátu o 20%, vedoucí funkce odborníkům a ne za politické zásluhy. Vzdělávání bude prioritou, čili vyšší platy pedagogům, větší konkurence ve vzdělávání, odstranění inkluze a aktivní zapojení zaměstnavatelů do školství. Sport a pohybové aktivity je třeba podporovat, čili peníze na činnost i investice, a to s maximální transparentností. Ekologie a energetika. Podpora moderní energetiky a bezuhlíkových řešení. A tady se mi ježí chlupy po celém těle. Boj s uhlíkem je totální nesmysl a ekonomická sebevražda Západu. Ještě to zřejmě několikrát zopakuji, ale musím. Nárůst koncentrace CO2 není příčinou klimatických změn, ale je jejím důsledkem. Omezení plýtvání, vyšší stupeň recyklace, péče o vodu a podpora rozumných ekologických projektů. To je OK. Zemědělství, podpora produkce tradičních plodin s vyrovnanou rostlinou a živočišnou výrobou, podpora regionálních potravin, dotace hlavně malým a středním pěstitelům, ne agrokomplexům, podpora včelařství, lesnictví a zemědělského vzdělávání. Ochrana zvířat, zpřísnění trestů zatýrání, lepší podmínky pro převoz, zákaz klecových chovů, zákaz pokusů na zvířatech. Takže pokusným králíkem bude člověk. Zákaz využívání divokých zvířat v cirkusech, což bude jistě ochuzením atraktivity cirkusu. Zákaz chovu kožešinových zvířat a dovozu kožešin. Takže nás místo krásné přírodní kožešiny bude hřát ekologické umělé vlákno. Zákaz používání zábavní pyrotechniky, aby se zvířata neplašila. No, řekněte to mým sousedům, třeba odejdete bez modřiny potokem. Kultura a péče o památky, revize stavu veškerých kulturních památek a plán na jejich opravu a využití. Finanční podpora začínajících umělců, realizátorům hudebních, filmových a divadelních projektů. A ostatní formy kultury nic? Práce a sociální věci. Zlepšení důchodového systému s přímým příspěvkem dětí na penzi rodičům. Vzdělávání podle potřeb trhu. No, to je jako chytat kočku za ocas. Než někoho podle těch potřeb vzděláte, tak se ty potřeby změní. Revize sociálních dávek, zavedení systému zásluhovosti, příspěvky na bydlení a v hmotné nouzi převést do kompetence obce. Doprava, stavebnictví a místní rozvoj. Zvýšení rychlosti na dálnici na 140 km za hodinu. Investice do všech druhů dopravy, zjednodušení stavebního řízení. Povinný územní plán pro obce na 10 000 obyvatel. Vznik kanceláře státního architekta. Ups, je by nová forma centrálního plánování. Podnikání a digitalizace. Podpora českých subjektů preferováním jejich potřeb. Co to je? Vymýcení dotací. A ne našinci nic a cizinci ano. Digitalizace pro zvýšení komfortu firem i občanů. Databáze plateb mezi občanem či firmou a státem. Bezpečnost a obrana. Budeme plnit závazky NATO. Možnost dobrovolného 3měsíčního kurzu armádních dovedností. Investice do integrovaného záchranného systému. Zlepšení ekonomických podmínek pro záchranné složky. 2% HDP na obranu, investice do kyberbezpečnosti, posílení autority policie, bezpečnost občanů proti terorismu. Spravedlnost, naprostá nezávislost ústavního a nejvyššího soudu. Vydávání mezitímních rozsudků určujících vinu, předcházejících výroků o výši nároku. Postih státu za neplnění termínů. Právo na střídavou péči a tvrdý postih neplatičů výživného. Osobní svobody občana nad výklad zákona. Použití zbraně k ochraně majetku či osob.
Volný blok díky známým jménům také doufá v úspěch. Jeho program je v 10 bodech. Svoboda, čili Czechzit. Mohu mít stovky výhrad vůči EU, ale Czechzit by byl naší ekonomickou sebevraždou. Bezpečnost. Vystoupíme z NATO. Obnova obrany schopnosti země a obranná spolupráce v rámci V4 plus Rakouska. Ještě, že tu máme blanické rytíře a že čekají, až nám bude nejhůř. Vyloučení islámu z politické soutěže. Poněkud diskriminační, ne? Právo na svobodu rozhodování o vakcinaci. Právo na hotovost, navýšení zlatých rezerv České národní banky, ochrana úspor. Zákaz vývozu nespracovaného přírodního bohatství. Stop plýtvání penězi. Stop odlivu zisků do zahraničí. Nižší výdaje státního rozpočtu. Zrušení krajů. Nižší počet státních úředníků. Stop státního financování neziskovek. Naturální sociální dávky. Ten bod se mi zdá poněkud naivní. Postavíme se západnímu progresivismu. Demokracie bez přívlastků, stop pozitivní diskriminaci. Pohlaví je dáno biologicky, manželství je svazek muže a ženy, děti vychovávají žena, matka a muž, otec. Škola učí, rodina vychovává. Jednotné osnovy pro základní školy. Bydlení. Vlastní bydlení nesmí být nedosažitelný sen. Odpočty hypotéky u manželů s dvěma a více dětmi. Zavedení daně z nemovitosti. Ale to už přece existuje. To chtějí nějakou novou, vyšší. A daň z nájmu zahraničním vlastníkům. České nemovitosti budou smět kupovat jen čeští občané a firmy českých majitelů se sídlem v České republiky. Tomu se říká, jestli se nepletu, diskriminace. Senioři. Obávám se, že mnoho suverénních bodů jsou jen malicharnosti. Proto zmíním jen provedení důchodové reformy, aby občané nemuseli čekat na mimořádná navýšení před každými volbami. Zpřísnění postihů za trestnou činnost páchanou na seniorech. Ochranu kupní síly, úspor a nedotknutelnost české měny.